Co se lidi, je to dneska Fex a vítejte u mého dnešního dalšího vlogu. Dnešní vlog má název 12 důvodů, proč je lepší chodit do práce, než do školy. Jako malí jsme vždycky všichni nesnášeli dospěláky, co se rozplývali, jak to máme jako děti ve škole bezva. A tehdy jsme si umínili, že si zapamatujeme všechna ta léta brutálního teroru. A až budeme sami dospělí, podáme o něm svědectví, proč je práce lepší jak škola. O tom vás teď právě presvědčím. Sadistická úča. Nikdo na světě totiž nedokáže ponížit člověka tak, jako učitel. Jednak má nad vámi věkovou převahu, jednak hromadu bachařských zkušeností a taky vás proti němu nikdo nepodpoří. Ani to letadlo mě nepodpoří. Ptáčci tu krásně zpívají a to letadlo tady musí letět zrovna. Ne pane, dneska vám přeju vám krásný let, protože mě se zdál ošklivý sen o letání, jak nás sestřelili teroristi a museli jsme skákat z padáku. To jsou moje normální denní sny. Denní snad noční přezuvky na pytlík s bačkorama i trapné přezouvání můžeme v normální práci klidně zapomenout. Docházka. Když je vám zle a potřebujete si vzít dovolenou, nikdo vám nemusí psát omluvenku. Jde v podstatě jen o to, jestli vám v práci uvěří, že jste jenom něco blbého snědli. Hajzlík. Když si potřebujete dojít, tak prostě se zvednete a taky jdete. Žádné hlášení a dovolování, ať už jste zpátky. Nemusíte se ptát a můžete tam sedět, jak dlouho chcete. Kromě prodavaček v Kauflandu, ty mají nejotřesnější tady ty podmínky, úplně dementí zaměstnavatele. Jo, říkám to na rovinu. Asi mě po tomhle videu už nikdo z Kauflandu nikdy nezaměstná, ale to nevadí. Protože ty ženský jsou chudáci. Fakt. Zavodporný vedení zaměstnanců, to je šikana. To, co si na vás ve škole dovolili ti silnější a vyšinutější spolužáci, to si na vás žádný kolega netroufne. A když už si to nedej bože dovolí, tak se stačí zmínit, že vás sexuálně obtěžoval a má padáka jak Felix Baumgartner. Zkoušení i pracovní pohovor je oproti vystresovanému teroru před tabulí jako procházka růžovým sadem. Tak až se budete, milí studenti, chystat do prvního zaměstnání, zachovejte klid. Proti zkouškám je to brnkačka, kromě Španělska. Tam se naopak musíte s vaším kolegou, co se ucházíte o pracovní místo, musíte dohadovat a bojovat proti sobě. Možná někdy i fyzicky, ale hlavně psychicky. Musíte říkat na sebe, proč jste lepší než on. Dementní Španěli, no. Alkohol. Když z vás ráno potáhne včerejší výdatný večer, nejspíš vám to projde, protože každý z vašich kolegů už má za sebou pár takových rán. Ve škole se bude hned okamžitě volat rodičům, v práci si prostě přes oběd střihnete vyprošťováka a je to prachy. Jednoduchá rovnice. Ve škole jste finančně závislí na rodičích. V práci strávíte stejně času, možná i míň než v lavici, a přitom vám jednou za měsíc dorazí výplata. To je přece bonus jako blázen. Úkoly. Když máte v práci padla, máte padla. Nazdar. Žádné další promarněné hodiny nad učebnicí a sešitem. Časově i finančně prostě práce vychází oproti škole neskonale líp. Večírky. Školní večírky byly nuda. Jeden se tam mohl leda tak přihlouple pohyňávat, nakrucovat se na parketu a stejně nakonec nebylo nic. V práci je to přeci jen trochu jiný. Kafe. Ani to vlastně většinou není kafe. Známky. Ten pocit, kdy si vlečete domů ze školy kouli jako Brno, ve vás zůstane navěky. V práci vám nic takového nehrozí. V nejhorším vás vyhoděj, což můžete na někoho svést. A než se pustíte do nového hledání, můžete si dát měsíc či dva měsíce oraz na pracáku. Luxus. Jiná práce. Škola se přeci jen mění o dost hůř, než jakákoliv prácička. Z té můžete vyletět, než bys řekl padák. Šup, šup. Takže to by bylo pro dnešní vlog všechno. Já doufám, že jsem vás pobavil a rozesmál, že se vám můj vlog líbil. A pokud ano, tak budu moc rád, když mě podpoříte lajkem a odběrem pro více videí. Moc mě to podpoří a potěší, protože tyhle videa dělám častěji, vydávám je často. Takže určitě dejte odběr. A samozřejmě všechno myslím s nadsázkou a je to jenom pro zasmání. Možná něco je na tom pravdy, možná něco ne, něco si každý najde, ale prostě neberte to doslova. Všechny tyhle vlogy jsou ze srandy myšlené a nehrotím to, jo? Je to pro zasmání. Takže to by bylo asi všechno pro vysvětlení a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, mějte se nejlíp, jak to jde, a budu se na vás těšit teda u dalšího videa. Mějte se nejlíp, lidi, a čus! Neskafex! Woohoo!